Tak já tím, že to dělám tak strašně dlouho, tak zařád mi to hrozně vadilo se slyšet. Dneska už se slyšet mi nevadí, pořád mi vadí se vidět, ale prostě to tak je. No. Tady je otázka, na kterou se obávám, že znám odpověď, hlasovaná. Setkal jste se někdy s Tomem Feltnem, představitelem Draka Malfoje, osobně? Ne, mám pocit, že on se se mnou nějak chtěl vidět, ale nakonec to neklaplo. Dobře, další hlasovaná otázka. Jestli bude možnost se s vámi dneska vyfotit? Jestli ještě pobydete tady u nás na festivalu, že by třeba si vás někdo ulovil na fotoshoot? Jak říkám, my už jsme tady od dne dopoledne, ale přišli jsme někdy kolem poledne, takže určitě i zůstaneme. Neříkám, že to je úplně moje rozhodnutí, ale ano, zůstaneme. Takže myslím si, že určitě nějak můžeme vymyslet, že se třeba se mnou bude šance je vyfotit. Ale když se vyfotíte s kýmkoliv s rouškou a košili, tak je to v pohodě. Fotit se smí asi bez rouška. Já jsem očkovaný, protože se to někdo bojí, tak já jsem očkovaný. Když teda víme, že jste filmy viděl, je tam nějaká třeba jiná postava, která by se vám chtěla dabovat? Máte nějakou potřebu, jako, nebo vybíráte si třeba ty herce, říkáte si, je, tak tady to by bylo fajn zrovna tohohle člověka. Mě by se asi líbilo dělat Hagrida, ale nemyslím si, že bych na to měl. A mimo to ne, já si myslím, že Draco je perfektní postava. A kdybyste měl možnost hrát v tom filmu, byla by nějaká role, která by se vám líbila? Jsem říkal, já se na sebe strašně rád koukám, takže spíš ne. Když jste ty filmy viděl, tak určitě máte nějaký oblíbený moment z těch filmů. Jsem to pořádně asi neslyšel ještě jednou na hlas. Ne, já mám rád hrozně fanfrpál, to mi přijde úplně skvělý. To je, jestli je něco z Harryho Pottera, co bych chtěl v životě mít, tak je to fanfrpál. Takže jakýkoliv to mě bude fanfrpál. Ještě jedna otázka na Harryho Pottera, ještě jich bude víc. Jaký díl se vám líbil nejvíc? Tak já už jsem se prozradil, že nejsem úplně fanoušek, takže... Ale divácky musím říct, že to mám asi jako... Většina lidí mé generace, že ty poslední filmy jsou pro mě asi zajímavější. Na druhou stranu i vzhledem k vývoji postavy Draka Malfoje pracovně byly zajímavější určitě ty první díly, kde toho měla víc a kde to bylo, já si myslím, že bylo trošičku víc co hrát. A kde vás, kde ještě v jakých filmech, seriálech můžeme slyšet váš hlas, kromě Harryho Pottera? Tak asi mi už nikdo neodpáře Pokémony. Jo. Takže určitě to mě provázelo poměrně dlouhou dobu mého mládí. A jinak spíš na které věci, které já mám rád, ve většině filmů jsem hlasem Shia LaBeoufa, který můžete znát například z Transformerů, tak to je herec, který někteří lidi říkají, že mi je trošku vizuálně podobný a který mi nějakým způsobem temperamentem a tak dále velmi sedí, takže i když není úplně jednoduchý na dubbing, tak je to herec, který mě baví. A dabujete ještě dnes, v dnešní době současnosti? Ano. Jak se třeba změnil váš přístup k tomu dabování? Bavilo vás to, když jste byl menší, nebo vás to baví teď víc, když jste starší? Já mám to štěstí, že mě to pořád strašně baví.